určitě z toho můžeme vycházet a oproti těm zápasům předtím, tak jak říkáš, tu bránu jsme ohrozili, nějaké šance jsme si vytvořili, ale bohužel pořád doplácíme na ty chyby, co děláme a i když se tomu snažíme vyvarovat, tak vždycky tu chybu někdo udělá a bohužel teď my ze všeho dostaneme gola a je hrozně těžký potom to otáčet, no, protože ta forma není taková, jaká třeba byla dřív a když prohráváte 2-0, tak je pak těžký to otáčet. No. Já tomu věřím určitě, i když jsme se s klukama bavili, tak za tu dobu, co já jsem tady, tak už takových situací bylo hodně a pokaždý jsme v sobě dokázali najít nějakou tu vnitřní sílu a dokázali jsme se zvednout a vždycky odvrátit takovou tu nějakou úplně pohromu. A věřím tomu, že se semkneme a že ještě zabojujeme o nějaký ligový body. No. Tak ta šance pořád je, samozřejmě potřebujeme ale uhrát z těch dvou zápasů 4 body a Bohemka nesmí uhrát žádný, takže musíme na to koukat i reálně s tím, že prostě Bohemka to má teď ve svých rukou, ale ta šance pořád je, takže určitě by byla chyba, kdybychom to vzdali. Tak asi každý vidí, v jaký formě teď Slávě z Plzní hrajou a že to jsou dva nejsilnější mančafty v lize, ale už jsem několikrát říkal, že my proti takovým soupeřům ty zápasy dokážeme zvládnout a vždycky se nějak vyhecujeme a jak říkám, prostě my potřebujeme uhrát aspoň 4 body a doufat, že Bohemka nic neuhraje a to znamená, že z Plzní musíme zabodovat taky.